Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno a jdem se mrknout na obrázky, které jsem tenhle týden vybarvila. Pastelky Corez Colorés jsem vzala tady na tu slunečnicovou vílu a na detaily k tomu bílou Unibol gelovku a tady na to, na ty křídla Sakura gelovku. A krásně kryje taky přes pastelky, i když mají takhle voskovitej povrch, že to pak vypadá jako vyleštěný. Floral Fairies. První obrázek z téhle omalovánky čarodejnici na koštěti jsem vybarvovala pastelkama Crayola a zase na detaily gelovka od Unibolu Bíláno. Omalovánka Cute Witches a docela lituju, že jsem si ji nepořídila v grayscale verzi. Poslední dobou se mi od Jade líbí víc možná ty grayscalované verze, předstínovaný. Deštníček plný lásky jsem vybarvovala pastelkama Faber-Castell Eco. Udělala jsem z toho mandalu, kde nad deštníkem je jako opravdu hnusný počasí, prší a pod deštníkem je ta láska, to slunce a to krásno. Takže takhle dopadl obrázek z 50 romantických miniatur. A poslední obrázek tohohle týdne, na něj jsem vytáhla na pozadí pastelový holbejny a na obrázek jako takovej lightfastky od Derwentu a pak už jsem jenom doplňovala bílou poskou a tady na takovej ten dým od svíčky, tam jsem vzala bílou neokolorku, tu nerozmyvatelnou jedničku. A tohle je Dabrovka Dabrová a je to královna z Polska. Tak jo, to byly obrázky mýho týdne. Děkuju, že jste koukali. Mějte se hezky, užijte si hezký Velikonoce, trochu se pobavte, zrelaxujte a hlavně buďte v pořádku. Tak jo, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!